Vážení diváci, vítám vás u pátečního večerního streamu. Naším dnešním posledním hostem je fotograf Otto Sládek. Ahoj, Otto. Ahoj. Vítám tě tady u nás ve studiu. Podtext dnešního streamu je poetický minimalismus. A co si pod tím má divák, který se dnes dívá, představit? Poetický minimalismus je vlastně pojem, se kterým přišel můj kurátor Vladimír Birgus, profesor Birgus. A já jsem za to vděčný a je to vlastně to, co popisuje způsob, jakým já vlastně přistupuji k fotografii, jakým způsobem já tam se snažím odrazit to, co vnímám a jakým způsobem pracuji s tím, co já chci zachycovat vlastně ve fotkách. Mm-hmm. Tady už nám vlastně běží set fotografií a co já tam přesně, samozřejmě tak minimalismus, to je jasná věc. Vidím tam taky hru barev a ty barvy jedou do takový jako takového pastelového nádechu. Samozřejmě tak třeba tady u té fotky, jasně, barvy. Jak moc řešíš doplňující se barvy ve fotkách a třeba řešíš i takový ty, jako, jak se tomu říká správně, komplementární barvy, já nevím, modrá jde se žlutou a tak dále? Já se ty barvy snažím nějakým způsobem vnímat, ale úplně nepropočítávám to, jestli se ty barvy k sobě hodí, abych s tím uvažoval na tu takzvanou první dobrou. Mm-hmm. Spíš se snažím jakoby podkresově tu fotku nějakým způsobem koncipovat a hodně dělá postproces. Já všechny ty fotky, se kterými funguju, tak upravuju, hraju se saturací, provádím ořezy a další vlastně operace. Takže to je vlastně pro mě trochu typický, že ty fotky jsou buď minimalistický z pohledu motivů, anebo jsou dosaturovávaný a nějakým způsobem barevně malinko poupravovávaný. Ale v základu, když si třeba vezmu tady, jsou to i jako složeniny, fotokompozity takzvaný, takže bych třeba, někdo by mohl říct, to měl jedno okno, pak ho tam naklonoval a tohle z toho. Ne, tohle je zrovna operace, kterou já nedělám. Ano. A to, na co se díváme, tak je hotel v Pardubicích, který shodou okolností opravdu má takhle ty detaily různě barevný, takže vlastně vyhledávám tyhle záležitosti v exteriérech i v interiérech a pak s nima zkouším nějak vizuálně pracovat. Takže úplně vybízí fotografa k tomu, aby se tam zastavil a něco tam vymyslel. Jak dlouho fotíš na Fujifilm a proč zrovna Fujifilm? Na Fujifilm fotím asi 10 let a vlastně jsem k té značce dospěl vlastně přechodem z několika dalších značek. Ten důvod nakonec byl v tom, že ta obrazová kvalita Fujifilmu a těch přístrojů, se kterými já od Fujifilmu pracuju, nebo jsem pracoval, tak dostatečně převyšovala už ty ostatní, nebo byla stejná. A zároveň ty přístroje byly malý, byly vlastně přenositelný, protože já jsem zvyklý ty přístroje od Fujifilmu brát sebou na cesty, které absolvuju. Mít ten foťák neustále sebou v tašce u notebooku. Takže v těchto těch vlastně ohledech to vlastně převýšilo to technické řešení od Fujifilmu, všechny zrcadlovky, které jsem měl samozřejmě předtím, kde jsem jako většina fotografů začínal. Ale tam je třeba si říct, jako někdo by mohl namítnout, proč kropový snímač, proč stovková řada, proč nemáš třeba výměnné objektivy. No a ještě by někdo úplně mohl namítnout, proč třeba nemáš středoformátový GFX. A já jsem k tomuhle přístroji dospěl právě z pohledu té přenositelnosti. A po veškerých letech, peripetích a zkoušení různých zoomů, tak jsem vlastně zjistil, že dvě ohniskové vzdálenosti jsou to, co mýmu oku vyhovuje nejvíc. Je to jednak vlastně přepočítaná 35 a pak je to přepočítaná 50. V tomhletom případě ta X100V je usazená 23 mm objektivem, což je zhruba přepočítaná 35, a zjistil jsem, že to pro to, co dělám a pro tu kvalitu, kterou vlastně od toho požadu, tak je to základní. Jinak ty jsi zmínil ty výměnné objektivy. Já ještě kromě tohohle z přístroje používám XT30 s výměnným objektivem 35 na s clonou 2 minimální, což je vlastně přepočítaná 50, takže vlastně tam nějakým způsobem s těmahle objektivama pracuju. A co se týká toho středoformátu, se středoformáty speciálně od Fujifilmu, já fotím relativně často, každý měsíc mám ten středoformát třeba na víkend nebo na pár dní, takže občas si je půjčuju a můžu říct, že třeba 50 SK
je něco, co je zase částí mého technického portfolia, takže i s tím fotím. Ale naprosto většinu času strávím samozřejmě s tímhletím. Protože tady to by ale krásně úplně jako vybízelo k tomu, že je to taková jako... Ono teda ještě je tady jedna věc a to je, že ten formát těch fotografií je čtvercový. Má to zase nějaký... Má to nějaký historický vývoj. Já jsem k tomu čtverci dospěl přes vlastně středoformátový poměry stran, až jsem vlastně zjistil, že ten čtverec vyhovuje mýmu vidění světa úplně nejlíp. A tu fotku, kterou jsi vlastně ukazoval předtím, tak ta vlastně sice zdánlivě je středoformátová, nicméně ta byla právě focená X100, tuším, X100T-čkem nebo X100F-kem. A tohle je třeba hřiště, který je v Sýrii poblíž Damašku, takže je to zase už z toho cestování, který je v tom, co jsem řekl, znát, tak je jasný, že jsem právě využil něco, co je mnohem vlastně univerzálnějšího a mohu to pořád nosit sebou. Ano, ano. Jak už jsi tady říkal, to je strašně důležitý. Ty fotky teda nějak nemanipuluješ, jestli to chápu dobře. Není to tak, že bys tam něco odstranil, úplně přidal něco jiného? Ne, takhle jakoby brutálně já s nima nemanipuluju, nicméně posouvám barvy, hraju si se saturací, s vyvažováním a samozřejmě s ořezem, což je pro mě nějakým způsobem typický do toho. I ten poměr těch vlastně bílejch okrajů si troufám tvrdit, že je jakoby typický v tom poměru k tomu celkovému čtverci. Živíš se fotkou jako takovou, nebo tě živí úplně něco jiného? Ne, mě živí kybernetika a já to považuji za hroznou kliku životní, že fotku mám jakoby doplňkovej takovej zdroj té radosti v životě. Protože představa, že bych se s ní živil, tak myslím, že by byla hodně limitující pro tu svobodu toho, co já můžu takhle dělat. Myslím si, že takhle je to přesně tak, jak to asi má být. Plus vlastně, kdyby si byl fotograf na volné noze, chtěl cestovat po světě, ono by se to třeba, neříkám, že by se to neprodávalo, jenom tyhle fotky, já víš, co myslím. Takhle ten asi obor ti umožní jako hodně cestovat a tam to vlastně relaxovat. Je to pro tebe relaxace? Je to pro mě relax a přesně tak, jak říkáš, já mám spoustu kamarádů fotografů, kteří jsou profesionálové, musí se tím živit, takže i protože ta komunita samozřejmě fotografů v Čechách je nějakým způsobem malá, všichni se známe skoro, takže vím, jakým způsobem oni kolikrát řeší jakoby ten rozpor mezi tím, že se tím zároveň musí živit, zároveň jsou tlačený do nějakého grafického vyjádření a zároveň si chtějí třeba vzít kus toho času přes den na to, aby dělali svoji vlastní autorskou tvorbu, která je jiná, více či méně, hodně jiná od toho, co je vlastně v té fotce vlastně živý. No jasně, tak to jsem ti říkal, že třeba dělám já, že to komerční vlastně mě jako, nedá se říct, že mi to nebaví, mě baví fotka jako celek, ale musím to dělat, abych mohl pak občas tu volnou tvorbu, kdežto ty se jí můžeš 100% věnovat. Hele, ty jsi říkal, že máš nějakého kurátora a tak dále. Kdy jsi se rozhodl v tom horizontu, že prostě se necháš zastupovat nějakou galerií nebo agentem nebo... Takhle to úplně ten příběh vlastně není, ale ten příběh je o tom, že já jsem v podstatě byl objevený profesorem Birkusem, když to takhle řeknu, který si všimnul, což je velká čest pro mě a je to něco, co jako fotograf, když jsem před lety začínal fotit, tak by se mě nesnilo, že se taková věc vlastně přihodí. Ano. A on si mě všimnul na Facebooku, sám mi napsal, nějakým způsobem jsme se seznámili a on mi pomohl vlastně s prvníma většíma výstavama, nějakým způsobem mě pomohl prosadit. Takže díky němu znám i spoustu vlastně fotograficky významných českých lidí, když to takhle řeknu. Takže mě nezastupuje žádná galerie, ale občas vystavuju, nějakým způsobem v tomhletom funguju a je to velký část jeho zásluha, že mě nějakým způsobem v tomhletom pomohl. To je fakt za což děkuju. Hezký a je to takový velký štěstí, ale zároveň se dá říct, že to třeba nemusí být štěstí, ale je to prostě zadosti učinění té tvorbě. Je to, bylo by to hezký, kdyby člověk byl tak sebestředný, aby si tohle to sám chtěl myslet. Ne, tak můžem. Co ty a tištěná fotografie? Výstava je většinou zase spousta fotografů, který se musí živit profesionálně, říká, hele, ty výstavy, víš, tam dneska nikdo nechodí, printy jsou nákladný, nikdo mi to nesponzoruje, já se na to můžu vyprdnout. Pro mě je to malinko něco jiného v tom, že tím, jak se tím živit nemusím, tak tomu můžu mít jiný přístup. Já u těch tisků vlastně veškerý tisky mých obrazů jsou na plátno. Je to daný tím, že já jsem zjistil po různých variacích
tiskových formátů a tiskových povrchů, tak jsem zjistil, že pro vlastně můj, pro to, co dělám, tak je nejlepší tisk na plátno, protože je to kontrast s tím obsahem. To znamená ta minimalistická tvorba versus tisk na plátno, který jiným způsobem odráží světlo, tak se ukazuje jakoby docela dobře se doplňující. Takže já vlastně výhradně tisknu na plátno. Mm-hmm. Většina těch obrazů je metr na metr. Mm-hmm. Od vlastně mý poslední výstavy v Bratislavě je část obrazů i ve formátu 75 cm na 75 cm, mm-hmm. což mi vlastně můj druhý kurátor, Ivo Žídek, nějakým způsobem respektive přemluvil mě, že by mělo smysl přejít nejen vlastně od toho formátu metr na metr, ale i k tomu menšímu, že to dává vlastně dobrý grafický smysl. Takže to je to, co se týká vlastně té vlastní tvorby. Já těch výstav samozřejmě nemám tolik, ale to, co je podstatné, já své výstavy dotuju a vlastně ty obrazy jsou potom prodávané pro charitativní účely, nebo má to jakoby pro mě malinko jiný kontext, než díky tomu, že se tím neživím, tak si můžu dovolit luxus těchto těch vlastně postupů našich. Takže vlastně je to spojené i jako s dobročinnou činností. Vlastně. Super, super. Tady to vlastně, jak hledáš ty motivy, když už třeba, já nevím, dejme tomu, že třeba přijedeš zrovna do Jeruzaléma a tak tam třeba takovouhle jako nějakou věc jen tak neuvidíš, teďko je to historické město, kde se střetá hodně náboženství a vozíš sebou stativ třeba, jak popiš ten proces toho nalezení té kompozice linií. A... Jasný. Já s sebou nevozím žádnou techniku, kromě té X100, když to takhle jakoby zjednoduším. Takže to je pro mě jakoby ten základní nástroj. A co se týká toho hledání těch linií, tak já vždycky vyprávím, že pro mě je důležitý přepnout se do takového lehkého mimovědomí, kde já jakoby jinak vnímám ten prostor a kde jiným způsobem vlastně z toho 3D dělám to 2D do toho obrazu. A my jsme se o tom bavili třeba s Davidem Gaberlem, nebo má to spousta dalších vlastně fotografů. Promiň, že tě přeruším, tam vlastně můžeme vidět trochu jako podobnost v té tvorbě, malinko. Prostě Davida taky známe z tvorby a využívání linií ve street fotografii. Vlastně, jasný. A David je jeden z mých inspiračních autorů spolu s Radkem Kalhousem a se zmiňovaným Vladimírem Birgusem. Takže já vlastně se snažím přepnout do takového režimu, kdy vnímám ty základní struktury, vnímám ty základní barvy a v nich potom tu fotku jakoby naleznu. Ta fotka, kterou jsme viděli vlastně předtím, tak třeba vznikla tak, že jsem v jedné chemické továrně nejmenovaného chemického koncernu v České republice přejížděl okolo budovy a vlastně mě zaujala ta kombinace těch čar a vlastně toho červeného doplňku. Takže jsem vlastně tím autem, já část těch fotek, co dělám, tak dělám i z auta. Takže jsem vlastně si docouval do toho záběru, kde jsem vlastně tenhle ten snímek konkrétní pořídil. Takže já používám vlastně se, takový... Možná to má nějakou přezdívku, takový ten kár, něco, já nevím, jakože... Já jsem slyšel, že myslivci mají něco, když zastřelí něco z okýnka od auta, že se to nehodí, nicméně, že já bych si představoval, tam jsou ty linie, teďko jako super, když to člověk dá jako na první dobrou, že vyleze, cvakne, nebo tady v tom případě zůstane i sedět v autě. Já se přiznám, že v tomhle konkrétním případě jsem nevylejzal z toho. Jo, takže opravdu si stáhnul okýnko. Ano, přesně tak. Já to tak dělám někdy. A byl jsi tam pracovně. Byl jsem tam pracovně, no. A teďko je vlastně, jak se rychle jako dokážeš přepnout toho modu, tak jako když, jo, jak na to potřebuješ mít prostě strašný klid, ne, aby si tohle to našel. Já na tohle mám asi nějakou kliku. Tohle je shodou okolností ze stejné chemické továrny, ale úplně z jiného období a prostě z jiné části. Já na tohle mám asi kliku, že se dokážu přepnout v tomhletom z toho pracovního módu do toho vlastně relaxačně fotografického módu. Takže když něco takového uvidím, nebo když to vidím z dálky, tak asi vlastně přepínám. Takhle, když se na to ptáš, tak mi to dochází, že vlastně jak se k tomu objektu blížím, tak vlastně začínám přepínat a začínám uvažovat, jakoby, jak to pojmout. Takže ano, takže to je nějaká vizuální klika. Jakou roli v tvojí fotografii, tady, že předtím jsme viděli, tady prostě to jsou všechno neživý věci, ještě k tomu věci, který stvořil člověk, není to žádná jako příroda, nic takového, ty linie, prostě rovné linie, nebo linie do pravýho úhle, nebo něco takového, to zkrátka v přírodě vlastně nenajdeme, příroda je celá zakulacená a tak. Jakou roli v tom hrajou lidi? V některých fotografiích, není jich asi moc, ale jsou tam lidi.
jak je tam vnímáš a chceš je tam použít jako měřítko nebo? To je zajímavá úvaha, že bych ty lidi používal jako měřítko. Ten člověk tam vždycky jako přináší nějaký příběh. Pro mě i ty fotky, které neobsahují nic živého, neomezoval bych se jen na lidi, ale někde to asi víš, nebo je to vidět, že někde jsou i různý zvířata, psi, různý ptáci a podobně. A tak mi to tam vlastně zjemňuje tu situace, ale i ty fotky, ve kterých vlastně nic živýho není, tak můžou mít nějaký nádech. Tady se zrovna koukáme na fotku z autoškoly z Madridu, kde byly krásně vlastně natónovaný do červená ty, celý ten prostor, který se mi zdál vizuálně pěkný pro vlastně interpretaci do 2D. Takže někdy ten příběh z toho je znát, aniž by tam ta živá bytost byla. Respektive já ji tam třeba cítím, ne každý to vnímá stejně, je to subjektivní umění. Takže no tohle, já vždycky, když tady s někým takhle sedím, tak se jako snažím, že ho přepnout, nějak se do toho nacítit, zase použiju, ale a hledat v tom něco, na co jako bych se mohl zaměřit a tak, tak samozřejmě, že tady mě, jak se říká, zatahá za oko přesně tady ta linie těch kůželů a pak se přenesu tady do pozadí na tu červenou. Tohle zase, no, prostě tady. Co ve čtverci a co se týče kompozice? Většinou se říká, když ty lidi fotí prostě dvě ku třem a tak dále, používejte pravidlo zlatého řezu. Jak se to tady dá aplikovat? A k té kompozici já bych chtěl vlastně říct, a taky jsem to i někde zmiňoval v těch rozhovorech, co jsem kde dělal, že pro mě takovým zlomovým okamžikem bylo, vlastně, když jsem viděl fotku Joea Klamara, který fotil kdysi Obamu na Pražském hradě. Na jedné straně vlastně té fotky byl Masaryk, na druhé straně byl Obama, který mluvil jakoby k tomu Masarykovi. A na té fotce z pohledu vlastně klasického přístupu k ořezům, ke zlatým řezům a všem těm poměrům, tak tam bylo všechno špatně. A ta fotka byla zároveň naprosto vynikající. A pro mě to byl zlomový moment v tom, že jsem si řekl, no jasně, tak správný přístup je v tom vlastně hledat v té fotce to, co mně se líbí. A měl bych mnohem víc jakoby potlačovat to, co je formálně správně na fotografii. Takže já se přiznám, že to moc neřeším. Řeším to spíš jakoby pocitově, ale při nějakým jakoby bližším ohledávání, tak jsou tam ty pravidla toho zlatého řezu, tak jsou tam vidět. Já jsem si to uvědomil spíš vlastně zpětně, protože jedna vlastně nová verze softwaru, který já používám pro úpravy, tak vlastně přednabízí ty ořezy už s tím zlatým řezem. Jsou tam najednou ty linky, které tam dřív nebyly. A v tu chvíli já jsem si uvědomil, že vlastně implicitně tíhnu vlastně k některým formalismům tohohle druhu. Tohle je třeba fotka ze Saudské Arábie, z Džidy, kdy tam je poměrně vzácný vidět ptáky v některých ročních obdobích. A tohle je vlastně ze střechy, kdy pohled vlastně z té střechy na tu protější budovu, kde krásně zpíval, což z toho snímku samozřejmě není poznat, ale ten pták nádherně zpíval a bylo to vizuálně hrozně zajímavý. Jinak k tomu vizuálnímu vlastně stvárnění, k těm barvám, bych možná řekl takovou drobnost, že mám zkušenost, že některé věci tím, jak já měním saturaci, dobarvuju, hraju si s tím, tak ty, který dobarvuju, tak vlastně ty, který jsou dobarvený, tak si lidi kolikrát myslí, že dobarvený nejsou a je to naopak. To znamená, ty, který vypadají jako, že jsou až jakoby moc posunutý barevně, tak naopak jsou překvapivě přirozeně nasnímaný. Aha, tady je to samý ten případ? Tady je to samý. Tak tady já bych teda zmínil, že ta obloha... Ta je naprosto jakoby zvláštní. No, ne? Ano. A přitom to takhle vlastně vyšlo skutečně barevně. A změnil si kompletně ten spodek? Ten spodek není měněný, to tam takhle bylo. Aha, takže jen ten tak? Takže jen ten tak, no. Já bych si zrovna říkal, že si tady nějak, že jsem si představoval, že by tam byl takový jako pískovější ten a takový jsem takhle. To takhle zrovna vychází vlastně. Nebo vycházelo samozřejmě. Jasně. Ta fotka je poměrně stará, myslím tak 5 let. Jasně. Když už si tady zmínil post-processing fotografií, v jednom streamu, tuším s jedním reportážním fotografem Olu Drence, jsme tady říkali, že já už tu fotku fotím a už vím, jak ji budu upravovat. Myslíš na to takhle? Nebo vůbec? A post-processing je jenom něco, co... Já jediný, co vím jakoby dopředu, nebo si to myslím, že to vím v době, kdy tu fotku snímám, tak je, jak bude vypadat ten ořez.
Ano. Ten zbytek já si nedokážu úplně představit, respektive přijde mi to jako podružná informace. Jak jsem mluvil o tom, že se snažím být trošku jakoby mimo to vědomí, tak je to i o tom, že já se nesnažím zatěžovat tím, co s tou fotkou budu dělat dál, protože já stejně dopředu úplně neodhadnu, jestli ta fotka bude dobrá nebo ne, před tím postprocesingem, před tím, než já si s tím začnu hrát v tom počítači. Takže já se tím úplně nezatěžuju, tuším, jak to oříznu, tuším tam ten čtverec, který vlastně komponuju dopředu, i když ten poměr toho snímače je samozřejmě nečtvercovej. Takže to jsou věci, které já vlastně řeším dopředu, ale ten zbytek, ten nevím nikdy. To je úžasný. Tady by se vlastně ještě by, no, ale ono to pak vlastně takhle do minimálu funguje, jako ukaž mi víc z toho kostela, naber to tam víc, nebo... Ale já právě mám rád náznak toho příběhu. To znamená, já se snažím v té fotce ukázat jenom něco, aby ten divák měl možnost si k tomu domyslet ten příběh. To tady právě asi, a já už ho vlastně tady jako říkám, já to chci, takže si to tam... Takže prostor pro tu fantazii, takže je to tam, snažím jako takže je to tam. Vnášet. Co svítí na tu lampu, jaký příběh probíhá pod ní? Jak je tam, tohle je shodou okolností z Holandska, z Utrechtu, kde je právě krásná taková místní katedrála, tuším, nevím, jestli to říkám správně. A typicky večer z hotelu, který byl u nádraží a kde právě je možný tohleto takhle snímat. Takže já se do toho vlastně snažím vkrádat, snažím se tam vnášet ty příběhy, který si ten divák může představit. Už jsi tady zmínil, že vlastně tvou tvůrčí inspirací, nebo zkrátka inspirací je vlastně kolega David Gaberle. Pokud se dívá, tím toho zdravíme. A byl taky naším hostem, můžete si tu besedu pustit ze záznamu. Jak to vidíš s inspirací a tak? Je to čistě věc místní, nebo je to vlastně to, že jsi viděl někde nějakou fotografii a snaží se ji napodobit, což je asi jako taková nemoc dobrá inspirace? S inspirací je to vždycky složitý. Já inspiraci nehledám tak u vlastně tvorby těch ostatních fotografů, jako spíš u těch fotografů jako osobností. David konkrétně je naprosto skvělý v tom, jakým způsobem přemýšlí o fotografii. To je něco, co je, myslím, v českých poměrech opravdu unikátní. A pro mě je právě zajímavý ten způsob toho přemýšlení ještě víc než ta vlastní tvorba, která samozřejmě člověka ovlivňuje. Když máš rád nějakého fotografa, tak tě to nějakým způsobem posunuje někam. Nicméně to, jakým způsobem ty lidi přistupují k té fotografii, jak hledají vlastně inspiraci, jak s tímhletím pracují, tak je kolikrát pro mě mnohem důležitější než ty vlastní fotky. Takže třeba já inspiraci hledám spíš v malířství, v poezii, prostě malinko mimo ty obory, ale se vztahem k tomu vizuálu, který tam vždycky je. Čteš knihy? Čtu samozřejmě. A jak říkám, čtu hodně i poezii, takže to je takový způsob toho, jak já vlastně se nechávám inspirovat. A pro mě vlastně je tam určitá dualita mezi tím obrazovým a poetickým vyjádřením těch věcí, takže je to pro mě důležitý v tomhle tom. I když vím, že tě to neživí, ale určitě se sluší se zeptat, na výstavách může být často zájem o třeba prodej autorského díla. A říkal jsi, tiskneš na plátno. Jak moc máš, jak vysoká je poptávka po tvojí tvorbě a co si myslíš, že zatím ty lidi vidějí, že to chtějí mít doma nebo někde v kanceláři? Nebo... Je jakoby obtížně se pro mě odhaduje, co přesně ty lidi zatím vidí. Těm lidem se to vlastně líbí a je to vlastně druh abstraktní tvorby, protože i u abstraktního obrazu tak je kolikrát velmi obtížný popisovat, co se mi na tom líbí, i když vím naprosto přesně, že ten obraz je dokonalý a že se mi líbí. Takže tohle je něco, co já si neodvažuji moc vlastně popisovat. Nicméně ta poptávka určitá je, těch obrazů prodám třeba 15 ročně, když to takhle řeknu, což se zdá jako malý číslo, ale podstatný pro mě je, že vlastně veškerý výtěžek z těch obrazů jde na ty, já tomu schválně říkám obrazy, protože tím, jak je to vlastně asociovaný k tomu plátnu a to, co jsme si říkali, a tak je to k tomu vázaný, tak vlastně celý ten výtěžek jde na hospic Ondrášek v Ostravě a to je něco, co je pro mě na tom úplně to nejdůležitější. Těžení, ano. Takže.
To je ten cíl. Co se týče toho ořezu do čtverce, tak tady vidíme jakousi paspartu, nebo jestli říkáš tomu nějak? Já tomu říkám okraj. Okraj. Dostatečně honosný. Pokud je to načištěný na tom plátně, tak to tam dáváš taky? Ano, já to takhle dělám i na tom plátně, protože mám dobrou zkušenost s tím, že to vizuálně odděluje ten obsah toho obrazu od toho okolí. A protože ve většině těch galerií jsou i ty stěny bílé, tak mi to pomáhá vlastně v tom, jakým způsobem ten 2D obraz na 2D stěně vytváří ten 3D přechod. Hezky jste řekl, jsi teda to musel vzpomínat, ale přesně chápu, že to trošku vystoupí, tak. Ten přechod je čistý. Tohle je třeba z letiště v Curychu, shodou okolností, kdy jsem koukal z letadla, takže to je fotka vyloženě z okýnka z letadla. Přes okýnko ještě? Ano, přesně tak, kdy vlastně se mi líbila ta červená čára. Takže vlastně úplně nejseš, i když slyším, že seš technický typ, ale úplně nejseš, jakoby, jak se tomu tak jako říká asi na celém světě pixel peeper, se tomu říká, že by si jako řešil to, že tam mezi tebou a tou scénou bylo ještě to okýnko a teď to nebude tak ostrý a neostrý. A nevím, co já čím díl fotografuju, čím díl fotím, tak tím méně toho času věnuju vlastně technicistním otázkám typu, jestli je ta fotka dokonale ostrá, jestli něco je nějakým způsobem dál vlastně dokonalý. A zase tady máme do toho vnešený nějaký ten drobný poetický dojem, který posouvá tu fotku, která by jinak vůbec nebyla zajímavá třeba. Tohle by mě by se to třeba bez toho tak a tady vůbec nelíbilo, takže by ta fotka nevznikla. Ale někdy naopak tam nic takového není a ta fotka z mýho pohledu je dobrá. Jak se díváš na vzdělávání ve fotografii? A tak teď se ptám ne na jakoby profesionální vzdělávání, že se na školy, ale myslím tím to, že tady máme spoustu workshopů a kurzů. Troufneš si dělat nějaký takový akce? Já občas dělám workshopy, takže nějakou drobnou zkušenost s tím mám. U workshopu podle mě hodně závisí, nebo hodně záleží na tom, jakým směrem ten fotograf chce jít. Velký smysl mně přijde, že mají workshopy pro nějakou vlastně produktovou fotografii, pro svadební fotografii, pro vlastně konkrétně orientovanou fotografii, ano. Fotografii jídla. Třeba Marie Bartošovou, kterou já považuji za úplně nejlepší jídla, vlastně naši fotografku jídla. Máme Jirku Štarhu, který je naprosto skvělý na svatby a tak dále. Takže tam já vidím jakoby velký přínos i pro spoustu lidí, že se naučí ty postupy, že vlastně okoukají nějaký grif na to, jak vlastně s tím pracovat barevně, jak ty věci stylizovat, jak přistupovat třeba k lidem na těch svatbách, co tam fotit, co tam nefotit. Ale u té vyloženě umělecké fotografie, tak je to samozřejmě mnohem složitější. Těch lidí taky je mnohem míň. A protože tam hrozí riziko, že ty, když vedeš workshop, tak ty lidi vlastně přebírají od tebe nějaký tvoje návyky. A jakkoliv bych z toho mohl mít radost, tak já ji nemám, protože to, co je na fotografický volný tvorbě takhle umělečtějšího zaměření, vlastně nejhodnotnější, aspoň z mýho pohledu, je nějaká konzistence, dlouhodobá vlastně stálost toho, jak ty lidi to dělají a že to dělají ve vlastním stylu. A ty pokud tě máš na tom workshopu, tak je to takový hrozně jakoby nebezpečný v tom, že oni začnou trochu fotit jako ty a to je pro ně třeba špatně, protože oni se tím oddáli od toho momentu, kdy začnou fotit jako oni, tak kde je to pro ně vlastně nejpřirozenější a budou v tom dál vlastně pokračovat. Ja. Takže v tomhle tom je to samozřejmě malinko složitější a vím, že jsme se o tom bavili právě se zmíněným Davidem Gaberlem a on říkal, že právě vždycky těm lidem říká, že je to jen jeho názor, že to neberou tak, že jim nějak radí, ale on se je snaží spíš směrovat. Ale ne každý to tak má, takže v tom je to takový jakoby obtížnější. Už jsem se tady ptal, ty jsi říkal, že ty technikálie opouštíš, ale přeci tam kouká na nás komunita hobby fotografů. Zajímá je určitě i zpracování fotografií v počítači, takže jakým konkrétním programem ty fotografie upravuješ? Tak jsem možná ještě vrátil k tomu opouštění těch technikálí. To má nějaký jakoby překvapivě technický důvod. Ten důvod je v tom, že ta fotografická technika se za posledních 15-20 let tak strašně posunula kvalitativně. Že ty věci, co jsme řešili jako fotografové někdy před 15 lety, tak dneska jsou naprosto nepodstatný. Takže to není jenom o tom, že já bych se někam posunul, ale je to o tom, že já vlastně nemusím řešit, jestli ten objektiv
má nějaký vady, protože naprostá většina nových objektivů, který používáme, takový vady už vůbec nemá, nebo jsou tak minimalizovaný, že nás nezajímají. Zrovna tak, co se týká vlastně třeba rozlišení procesorů. Že jsem ti vyprávěl, že jsem vlastně čekal se svým prvním digitálem do doby, než bude mít proces, než bude mít vlastně čip 8 megapixelů, což jsem považoval za takový ten přechodový vlastně impuls. A to je zase něco, co dneska vůbec neřešíme. Tenhle ten třeba foťák má 26 megapixelů a je to naprosto dostatečná věc i k tomu, když já často ořezávám a nějakým způsobem v tomhle funguju. Takže proto já ty technicistní věci přestávám řešit, protože spoustu věcí vlastně už řešit není potřeba a část toho se dá řešit i v tom postprocesu. Já pro ten postproces mám najetej takový vlastně postup, kdy Bioco během 15 minut jsem schopný tu fotku jakoby dotáhnout z toho surového formátu. Já fotím to do JPEGu, nefotím do RAVu, to jsem taky nakonec opustil. A vlastně ji dotáhnu do nějakého takového publikovatelného formátu, průměru. A používám k tomu jednak software od Zoneru a jednak používám věci od Nik Collection. Teď nevím, jak se překupovala, jak je aktuální název, ale vlastně Color Effects prostě je to, co já velmi často používám, krom vlastně odstraňování šumu a takových vlastně dalších algoritmů, které k tomu jsou. A skutečně nespatřuješ teda výhodu v tom RAVu, třeba z hlediska dynamického rozsahu a tak dále? Já jsem nakonec zjistil, že pro ten typ té tvorby, co dělám, tak je to pro mě v podstatě zbytečný. Málo kdy bych musel do toho RAVu sáhnout. Jo, zjistil jsem, že prostě je to pro mě zbytečný, ty RAVy zabírají víc toho místa na těch discích, takže nakonec jsem od toho upustil a nějak mi to nechybí. Málo kdy se za rok a že za ten rok nafotím 10 000 snímků, tak málo kdy se mi stane, že bych zalitoval, že nemám k dispozici RAV, abych něco získal, co nemám v tom JPEGu. I v tomhle to je podle mě vidět hrozně ten posun ve výkonnosti těch procesorů, který vlastně už v tom foťáku dokážou do toho JPEGu dostat v uvozovkách těch informací mnohem víc nejdřív. Každý fotograf, nebo to zase jednou jsem měl fotografa, který říkal, že ho to jako nezajímá a tak, ale myslím si, že je fajn, když se pokusíš stvárnit to pomocí knihy. Zanechat tady po sobě knihu, ať už autorský tvorby, nebo nějak prostě... No zkrátka, chystáš se na takovou věc? Chystám se, mám ji dokonce rozpracovanou, takže doufejme, že během takového roku. Ne. Není to tajemství, ale je to o nějaký časovém limitu, protože abys z toho měl ten pocit, tak tomu musíš věnovat ten čas, takže to je něco, co samozřejmě vždycky limitující. Takže něco takový je rozpracovaný a uvidíme, jak se to povede. A bude doplněná slovem nebo čistě vizuální, čistě... Já bych tam nechal jako otevřenou otázku, je to taková, jo, je to taková to... zajímavost, prostě, kterou mám připravenou. Aha. A budou to v podstatě jakoby dvě knihy v jedný, takže uvidíme, jak to přesně vyjde. Necháme lidi čekat. No a jak jsi tady říkal, ono vlastně s tou technikou, myslíš si, že třeba kamarád, hodně jsme se nad tím zamýšleli, bude se to třeba i ubírat stylem, že budeme fotit za roh, protože ten fotoaparát bude snímat tvary a já nevím co všechno. Myslíš si, že ještě to může jít vejš pro tebe tady? Jsi říkal, tohle je docela perfektní kombo, nepotřebuju nic dalšího. Určitě může. To, že teď mi vyhovuje 26 megapixelů, neznamená, že 40 megapixelů by nebylo lepší. Takže v tomhle určitě nějakému posunu dojde. Určitě bude docházet k výkonnostnímu posunu směrem nahoru u procesoru, u zpracování. U těch čipů, tam já osobně ten limit vidím někde na těch 50 megapixelech. Ale... Teďko ještě tam můžeme zapojit i to, že jsou kropový, full frameový a tak. Měl by třeba Fujifilm přijít s full framem? Já si myslím, že ne, protože Fujifilm, a to musím souhlasit jakoby s nima, že má vlastně dva přístupy. Jeden je právě v tomhle formátu a druhý je v tom středu formátu. A vlastně nic mezi, tam zkrátka není potřeba. Máme tady už pár dotazů a jedním z nich je, zdravíme do Říčan, že to je asi pán, který se dívá pravidelně. Dá se tohle i naučit, nebo na to člověk musí mít přirozené oko? Já si myslím, že se to hodně dá naučit, protože i ty vlastně kreativní postupy se dají učit, ale člověk musí chtít a musí se zkoušet vlastně přepínat do toho vizuálního režimu. Já tímhle způsobem taky nefotím od jak živa, taky jsem k tomu nějakým způsobem musel dospět.
Taky mi to trvalo, taky jsem spoustu let fotil úplně jinak a nejsem na to úplně hrdý, ale tak to zkrátka je. Mm-hmm. A případně hodí se udělat nějaký research místa předem, nebo prostě přijedu do města, procházím se a doufám, že budu mít štěstí? Já používám ten druhý přístup a s tím, že dopředu někdy samozřejmě vyhledávám spíš oblasti, které jsou takový industriální, které spíš jsou jakoby konvergentní k tomu, co dělám já. Ale obecně já říkám, že se toulám hrozně rád, protože to je to, že já se vlastně procházím tím městem a hledám ty vizuální kompozice, to, co mě zaujme, zkusím se přepnout do toho režimu, kdy jsem trochu mimo vědomí, takže jsem dost přivědomý na to, abych neskočil pod auto, ale jsem dost mimo vědomí, tak abych vnímal ty vlastně barevné kontrasty a to, co já do těch fotek chci dostat. Takže to si myslím, že jakoby kolikrát i stačí. Ale jak jsi říkal, že se živíš kybernetikou, to je, nemusíme asi jako jít do detailu, co děláš, ale vlastně neotravuje tě někdy, že se živíš tím, co živíš a vlastně si řekneš, teď bych chtěl tvořit. A já nevím, tak že většina lidí pracuje od rána do pozdního odpoledne a vlastně ty si řekneš, ale já bych chtěl být ve 12 tady. Tohle já mám právě výhru v tom, že si ten čas organizuju sám, takže já jsem schopný v těch 12 jít zafotit, když na to přijde. Nebo když třeba cestuju někde mimo republiku, tak já si vždycky pro sebe vyčlením pár hodin na to focení, na to toulání a pak si můžu vrátit třeba k tomu biznisu nebo k těm technickým věcem. Takže mě to v tomhle tom neomezuje a naopak mě to dává jakoby nějaký náhled třeba perspektivní do budoucnosti, kam se ta technika bude ubírat, kde jsou nějaký ty limity a dává mi to možnost tu věc zase vidět jinak. A tím, jak ten obor navíc je široko přesahovej, tak já se dostávám do prostředí, které jsou naprosto unikátní, od památek až po třeba elektrárny, prostě prostředí, které jsou naprosto odlišné, jsou inspirativní, každý úplně jiným způsobem. Vyskytují se v nich lidi, kteří jsou jiný svým vzděláním, svým vlastně backgroundem, což je vždycky inspirující, protože ty lidi přinášejí tu inspiraci. Takže já si na to vůbec nechci stěžovat. Tady se jeden z diváků ptá, paní Monika, děkuji za velmi zajímavý rozhovor a krásné fotky. Ráda bych se zeptal, zda v letošním roce plánuješ v Praze nějakou výstavu? Zatím neplánuju, což neznamená, že k ní nedojde, takže uvidíme, no, nechme se překvapit. A jestli se kouká někdo z Fujifilmu, tak byste měli o to oslovit, aby tady v Praze byla do konce roku výstava. To ještě stihnete? A chtěl jsem říct, tam jak jsem zabrušoval na to téma 12. hodina, hodně fotografů řeší fotím ráno, když před východem slunce, těsně po východu slunce, večer před západem, těsně po západu slunce. Řešíš to, protože Ne. Ne. Ne, ale samozřejmě byly doby, kdy jsem to řešil, golden hour každý zná, od kdy do kdy a tak podobně. Protože zase si myslím, že je to nějaký vnitřní mentální limit, podobně jako ty schémata, co je vlastně dobrá fotka, co je dobrá kompozice, jakým způsobem ta fotka má fungovat, jestli v protisvětle, nebo jsou to věci, které omezují vlastně tu kreativitu. A to si myslím, že je špatně. Takže někdy samozřejmě, když je mlha a mám nějaký koncept něčeho v mlze minimalistického, tak vyrazím za mlhy fotit. Přemýšlím, ale není jsem tady to viděl jakoby, snímek s mlhou. Ale není to možná jakoby, ne. Možná, že nebylo zrovna na té flešce. Ale není to podle mě správný koncept, jakoby se nějakým způsobem omezovat v tomhletom. Chápu, že, nebo takhle, už mám představu, že rozhodně nic takového se neděje, ale mohlo by se někdy stát, že třeba tady by ti někdo pomáhal a byla by tam širáze, ty by řekl, zrovna to tady malo. Ne, je to prostě tohle, to si někde zachytil, vůbec nic takového. Tohle to je shodou okolností z Damašku, tak -3 roky, kdy se na místním veletrhu vlastně přemalovávaly zdi, tak se mi to shodou okolností líbilo jakoby kompozičně, protože skutečně to nad tím je bílá zeď a pod tím chodil člověk, který vlastně přemalovával ty zdi na ty další barvy. Ve spoustě fotografií, když už nejde o barvy, tak jsem viděl, zkusím to nechat běžet, tu prezentaci, tak jsem viděl hru jakýchsi položených stínů, takže buď, jestli to dobře chápu, tak je tady taková dvojí rozměr, jeden z nich je barevná paleta a barevná škála. A tady třeba byla fotka už se stínem, který nám to tam ty obrazce krásně doplňuje. Takže zaměřuje se především na barvu, nebo tam někdy je to tak a někdy je to jenom stíny a světlo?
Já se přiznám, v této kategorii neuvažuju. Pro mě ta fotka prostě musí být pocitově dobrá. Takže tohle shodou konstí třeba vyčekaná fotka. Jo? Některé fotky jsou... Že jsi si našel ten... A tady v tomto případě zase je zatím poměrně komplikovaný příběh. Protože, tak ho klidně řekni. Takže, který já řeknu teďka. A ten příběh spočívá v tom, že tady já jsem vlastně 3/4 hodiny čekal na tenhle ten konkrétní moment, kdy shodou okolností teda vyšlo to, že se ten, co skáče, tak se dotýká toho horizontu. A ten příběh je o tom, že to byly nějaký dva asi kamarádi nebo prostě kluci, kteří skákali na molorce do moře z té skály. A vtip je v tom třeba, že ten člověk, který je, ten kluk, který je napravo, tak do toho moře nikdy neskočí. Když to během té hodiny, co já jsem tam čekal, až skočí třeba oba, nebo až to bude něčím zajímavý, tak ten, co skáče vlastně vlevo, tak tam skočil asi třeba 30krát. Mm-hmm. Ale ten vpravo, tak vlastně nikdy nenašel tu odvahu. Takže to je pro mě jakoby hezký, že vlastně v tom snímku je takový hlubší příběh a teď ty ostatní kamarádi ho přemlouvali, aby skákal. Jo, takže i v té minimalistické fotce, kde je prostě nějaký drobnej jakoby motiv, tak se dá kolikrát najít vlastně zatím jakoby v tom podkresu nějaký zajímavý příběh. No a co třeba, a ty si tam s tím přišel, že ty si nemohl vědět, že tam nikdy neskočí. Takže já si třeba to říkám, ale ty si tam třeba přišel s tím, že chceš, aby skočili a oba se dotýkali toho horizontu najednou třeba. Přesně, já jsem čekal na něco zajímavého, ale ono to nakonec bylo zajímavý tímhletím příběhem, že tam který jsem dopředu nevěděl. Protože ten člověk se nedal přeskočit. Kolikrát už to vypadalo, že skočí, ale nikdy k tomu nedošlo. Ale to je to, co vlastně na těch fotkách jakoby zajímavý. Ten příběh zatím. A jaký pak příběh může být za souhrou linií na tom kurtu? To je příběh o tom kurtu, protože tohle je hotel, tohle je tenisové hřiště na hotelu, které ještě půl roku předtím, než jsem to fotil, ovládal Islámský stát. Aha. V Sýrii. A my jsme shodou okolností potom v tom hotelu bydleli a bylo tam spousta vlastně částí, které byly úplně mrtvé, protože samozřejmě tam byli první hosti, ta doba byla těsně po válce, vlastně tý jakoby nejbrutálnější, která tam proběhla. Takže to prázdné hřiště s těma liniema má za sebou vlastně příběh, který pochopitelně takhle není vidět, pokud se člověk dívá jen ty linie, ale když to zná jakoby to pozadí, tak je to, tak to najednou tam vnáší úplně jiný přístup. Hmm. A ty mi to tady třeba teďko řekneš, ale vlastně, jasně, nechme diváky, ať si v tom najdou vlastní příběh. Často to je i tak, že já třeba tvrdím, ano, fotka se musí líbit primárně mně, ale měla by fungovat bez textu, ne? Říká se to tak? Kde si myslíš, že je ta pravda a kde to jako leží? Hmm. Jo, že někdo říká, nepotřebuju k fotce 5 vět, proč? A já myslím, že tohle to má každý úplně jinak. Pro někoho je důležitý ten text, pro někoho je zajímavý ten příběh zatím a někomu stačí, že to je vizuálně hezký, protože mu to třeba připomíná něco jiného. Tohle to je focený na Strahově, vlastně nějaká dráha tam, která mě přišla vizuálně zajímavá a to, že já k tomu můžu mít nějaký drobný příběh, je sice hezký, je to hezký pro mě, ale někdo, kdo si třeba takovouhle fotku koupí nebo si ji vytiskne nebo s nějakým způsobem se mu líbí, tak může mít svůj vlastní příběh, protože třeba když si dělal atletiku a začínal někde a má to pro něj jakoby úplně jiný motiv. Hele, a myslíš si, že protože ty linie ve mně evokují jednu věc a to je ještě to, že je tam obrovský smysl pro pořádek. Že máme potřebu jako absolutní té kontroly nad tím a nic nesmí padat sem nebo tam. Někdy to tak je. Protože u téhle fotky třeba jako to tak není. Tam je úplně trochu jiný systém pro mě osobně, než když se vrátím k téhle fotce. A je to tak a já někdy schválně jakoby se snažím ty věci dohnat na tu hranu toho, jak by to mělo nebo nemělo být. To znamená, někdy se snažím jakoby posunout ty hranice trošku z toho zlatého hřezu, třeba o kousek vedle, kde je to skoro až jakoby na té hranici, jestli je to vizuálně příjemný nebo nepříjemný, protože je to pro mě zajímavý. Je to pro mě nějaký druh hry se mnou samým i s tím divákem. Co je vlastně správně, kde my hledáme ten pořádek. Mm-hmm. Je to, nepřinese nám to něco jiného, neposune nás to v tom, když to nás vzbudí nějaké emoce, i když je to fotograficky ne zcela jakoby dokonale správně, podle těch zajetých schodů. Jo.
Tak mě to je zajímavé, protože vlastně ono to pak má ten rozměr toho uklidnění, smyslu pro pořádek a to je takový to, po čem já třeba poslední dobu jako jdu, že bych rád, aby mě to uklidnilo a dalo mi to nějaký, jo, aby to bylo všechno nalajnované, jak se říká tady doslova teda u tohohle toho snímku. Kdežto tady, to není o liních, ale je to fakt, nebo o pořádku, ale je to o nějakém tom skrytém příběhu, o kterém si tady mluvil. Samozřejmě, že určitý druh pořádku je tam zase pro mě zachovaný a to jsou ty rovné linky těch budov, bych řekl. Kde to je tohle? A já se ještě možná vrátím k tomu, co jsi říkal o tom uklidnění z těch linek a z toho, z té kompozice. Já jsem před lety publikoval někde fotku nějaký skupině na Facebooku nebo někam jsem jim posílal a někdo vlastně z Ameriky, tak nějaký někdo, kdo byl docela umělecky znalej, tak psal, že je to vlastně typická kontemplativní fotografie. Co to znamená? A já jsem do té doby nevěděl vlastně, co to znamená. A kontemplativní znamená vlastně jakoby právě uklidňující nebo vlastně sebezpitující meditativní typ fotografie. Což vlastně nadbíhá k tomu, co jsi zmiňoval. Takže něco na tom určitě je. Tenhle ten snímek je shodou okolností taky z Damašku, tady jich máme zhruba několik, kdy tam probíhal veletrh a neustále tam okolo lítal vrtulník a zároveň vlastně ten člověk šel jedním směrem, takže vlastně jakoby probíhá ten děj šikmo přes ten snímek, zároveň, což není na tom snímku vidět, ale tam je vlastně upoutaný balon, ten červený, který se vlastně kýval zleva doprava, takže to bylo zajímavé vlastně zachytit vůbec ten pohyb těch tří nezávislých vlastně bodů, tak aby to dávalo nějaký kompoziční smysl. A bylo to v podvečer, takže zase jsou to přirozené barvy. Není to nějak překvapivě jakoby dotahovaný úplně, přestože to vypadá, že to saturace, že je tam za ní vlastně vzatý, hodně doprava. Takový ten posun, oni všechny ty snímky jako sdílejí takový zvláštní nádech barev. Trošku bych to opět přirovnal, zase nevím, jestli je to správně, ale konec konců je to jedno. Můžeme říkat, co chceme, třeba pastelové barvy, který využívá Bára Prášilová. Tak mi to tam zase vidím něco. Znáš její tvorbu asi určitě? My se s Bárou známe, no, tak vizuálně občas si napíšem a já ji považuji za jednu z nejlepších vlastně našich fotografek aktuálních. Ale myslím, že Bára používá vlastně jiný trošku barevný koncept. Ona jakoby samozřejmě používá stejnou možná paletu barev nebo podobnou, ale pracuje jinak s tonalitou. Takže v tomhle tom si myslím, že se malinko lišíme a ona samozřejmě tím, jak využívá postavy a funguje vlastně graficky jinak, tak je to jiný koncept. Ale z hlediska jakoby té pastelovosti barev máš pravdu, že jakoby v tom to příjemný je. Pro mě. No a jako samozřejmě ano, plánuješ někdy nějaký jako vhled, jak by třeba na tebe umělecky působilo to, kdybych tě postavil do lesa, v Jizerských horách, Jizersko-horská bučina. A řekl bych, dokázal by si se tady umělecky vyjádřit? Já si myslím, že jo. Víš, to bylo takový jako zajímavý. Myslím tě, jako kontrast. No? Já i v tomhle směru někdy taky uvažuju, taky chodím do lesa. Není to no taky, jasně, ne, že by si to vlastně v industriál. A nicméně samozřejmě ten přístup by byl jiný. Já třeba fotím vodu, fotím vodní plochy, tyhle ty záležitosti taky mám, ale nejsou jakoby v kontextu té mý tvorby, takže já ještě jakoby nezařazuju k ničemu dalšímu. Takže ano, i tyhle ty věci taky někdy zkouším, ale není to to gro toho, co je pro mě typický, co cítím jakoby to nejlepší. Což neznamená, že za pár let to třeba tak nebude a že se neposunu někam úplně jinam. Vůbec to nedokážu vyloučit. Každý fotograf na volné noze většinou ze začátku zvolí několik směrů, co se týče sebe marketingu. Ty ho třeba nepotřebuješ nebo jako ho nevyužíváš. Nicméně, nebo naopak, nevím, uvidí to na prvou míru. Nicméně, co si myslíš o fotce a sociálních sítích? Takový ty na Instagram, Facebook, jak to vnímáš? Já si myslím, že Instagram je hrozně důležitý z hlediska jakoby prezentování pro kohokoliv, kdo se chce někam posouvat, tak kdo se chce srovnávat s ostatníma.
takže vůbec bych to nějak nepodceňoval. Neuráží tě nějak velikost toho formátu? Nebo... Vůbec mě to nějak neuráží, ten svět se někam posouvá, to, že to nebylo kdysi před lety k dispozici, neznamená, že je to špatně, takže já jsem hodně daleko od toho, abych soudil jakoby tenhle ten přístup a ty lidi nějakým způsobem ty fotky potřebují vlastně zveřejňovat. Dřív byly jiný kanály zveřejňování, měly nějaký limity, měly nějaký výhody. A dneska jsou to, jak ten Instagram, tak ten Facebook. Já využívám teda oba ty kanály, takže co vlastně publikuju na Facebooku, tak okamžitě publikuju i na Instagramu. Mm-hmm. Je to vlastně jediný způsob, jakým já se nějak prezentuju. Doplňuji k tomu maximálně nějaký krátký poetický text. Není v tom žádný jakoby hlubší drama, nezapojuju se do žádných velkých diskuzí. Takže z těchto těch věcí už jsem taky se postupně jako nějak, nechci říkat vyrost, ale spíše pro mě důležitý ten vizuál, mám radost, když se to těm lidem líbí a to je vlastně celý. A zajímá mě, co si, kamarád mi třeba říkal, já mám takový proces, víš, abych zjistil, že je to dobrá fotografie nebo není to dobrá fotografie, tak já si ji vytisknu na menší formát a dám si ji do ložnice a tam ráno ji vidím jako první skoro věc, než se podívám na sebe zrcadla. Pak ji vidím večer, když jdu spát a když to vydržím měsíc, tak si říkám, jo, to je dobrý. Takhle mi to říkal, myslím si, že je to docela fajn metoda. Vystavuješ si doma svoje díla a ne? Díky. Proč? Mám samozřejmě pověšený svoje obrazy, které jsou vytištěné, ale není to z toho důvodu, abych sám sebe se lichotil tím, že se mi ten obraz líbí nebo nelíbí, protože by mi to přišlo jako ztráta času v tomhle směru. A nicméně k tomu, jestli ta fotka je z mýho pohledu dobrá nebo ne, tak můžu říct, že kolikrát ten čas je hrozně důležitý. V tom má ten jakoby tvůj kamarád pravdu. A to je pro mě i taky důležitý, kdy kolikrát já udělám fotku, která třeba je z mýho pohledu dobrá a neudělám ji hnedka, ale udělám ji třeba po měsíci, někdy i po půl roce od toho, kdy vlastně ty snímky nasnímám. Protože to tam zkrátka nevidím. Myslíš to zpracování a vytištění? Přesně. Uh-huh. Že do toho musím dozrát, nebo v té fotce najednou uvidím nějakou kompozici, která mě nedošla ani v tu chvíli, kdy jsem tu fotku třeba s nějakým jiným účelem vlastně snímal. A pak mi dojde, že je tam zajímavého něco úplně jiného a zjistím to dodatečně. To je jakoby docela příjemný. Uh-huh. Uh-huh. Takže se dá vlastně říct, že říká se zase jiný nejmenovaný fotograf nazval šuplíkovky. To jsou fotky, které prostě tenkrát, když něco fotil, tak jako někde žijou na disku a on se vrátí, reedituje třeba. Může se říct, že by si i třeba vzal, já nevím, tuhle fotku za x let a třeba změnil, no tak tady zrovna ne, ale třeba tady jako nádech tý modrý do červený a tohle. Tohle to si myslím, že platilo i u analogové fotografie a teď nevím, jestli budu správně si vzpomínat, ale myslím, že podobně k tomu přistupovala třeba Jana Fárová nebo některý lidi, kteří dřív hodně fotili. A pak dělali jenom kurátorskou práci a pak se vlastně na starý kolena, zase v uvozovkách, vraceli k tomu, co měli právě v těch šuplících. Mm-hmm. A vznikaly z toho naprosto nádherný série a vlastně nádherný kropy těch snímků. A, takže tohle to bude platit asi vlastně vždycky. No. Že tam šáhneš a prostě to... No, že prostě v tom šuplíku leží něco, co si ani neuvědomíš, jako vlastně kvalitní je, protože ta kvalita ti dojde až časem. Je takhle. Nebo vlastně změníš ten svůj vizuální koncept a najednou ti to do toho zapadne. Vlastně to, co jsi fotil v Paříži prostě před lety, najednou ti zapadne do toho, jak fotíš vlastně teď, ale nefotil jsi tak před 10 lety, když ten snímek fotil před 20 lety. Už to tam říkal, ale určitě máme i spoustu diváků, kteří se jako chtějí zaměřit na tuhle tu tvorbu. Co by si jim poradil, ať už se to týče nákupů techniky nebo naopak využívání toho, co mají. A teďko to zase, protože jsi to předtím popřel, chtěli by fotit jako ty. Ale i takový dotazy tady padají. Což je samozřejmě jakoby obtížný někomu radit, aby fotil jako já. Myslím si, že každý... Je to nešťastný. Je to trochu jakoby nešťastný, protože ty lidi pak zjistějí, že to mají malinko někam posunutý, což je zase super, si myslím pro ně. A z hlediska techniky, tak ta technika je dneska tak, jak jsme říkali, úplně někde jinde, než byla před lety, takže neudělali chybu s ničím. Já samozřejmě tím, že jsem ambasadorem Fujifilmu a není to proto, že bych z toho měl nějaký další benefity, ale to hlavně proto, že ty foťáky jsou opravdu dobrý a já s nimi mám osobně dobrou zkušenost,
tak myslím, že tenhle ten typ, vlastně tahle ta kategorie foťáků pro tohle třeba tenhle konkrétní ten typ, téma, tenhle, tuhle tematickou tvorbu, mm-hmm. tak bohatě postačuje. Takže, mm-hmm. takže stačí jeden vlastně pevný objektiv, padesátka, pětatřicítka na nějakým těle a to nejdůležitější je vlastně naučit se vlastně přepnout do toho vizuálně poetického režimu, naučit se nějaký způsob, jak do tohohle režimu přepínat. Já třeba používám hudbu, takže když fotím, tak mám většinou vlastně naučí sluchátka a mám nějakou vlastně puštěnou třeba kapelu, která se mi v tu chvíli líbí, nebo nějakou hudbu stylově, která se mi líbí, protože mi to umožňuje se vlastně odfiltrovat od toho běžného světa. Mm-hmm. To má vlastně pozitiva v tom, že dokážu pak vlastně si rámovat ty věci v duchu, dokážu vlastně hledat ty barevné kontrasty a podobně. Nevýhoda je, že pak třeba nepoznávám známí, kteří jdou proti mě a podobně, protože se ocitám trošku mimo, ale tak to už je součást toho příběhu. Mm-hmm. Takže co bych jim mohl poradit, je naučit se právě odfiltrovat ten svět a snažit se toulat prostě tím městem a hledat ty motivy. Ty motivy nemusí být jenom v makro situacích, ale i v nějakých mikro. To, co já vlastně fotím, tak vlastně nefotím nikde většinou nějaký minimalistický záležitosti, myšleno vlastně fyzicky minimální, ale i tam ten minimalismus lze najít. Takže snažit se hledat vlastně, nahlížet na ten svět otevřenýma očima, nějakou vlastně novou optikou, no, protože ten svět okolo nás se mění a vždycky si dokážeme vlastně najít něco zajímavého, něco inspirujícího. Teďka jsem třeba, když jsem sem šel, tak tady naproti je zástěna, protože se upravuje ten dům naproti a já vlastně přes tu zástěnu jsem najednou koukal sem směrem vlastně k průčelí těchto domů a díky té zástěně jsem vlastně viděl horní části těch ostatních domů, který jsem si nikdy nevšiml. Mm-hmm. Takže vlastně tyhle ty drobnosti nám vlastně jakoby umožňují najednou vidět ty věci jinak. Takže být v tomhle tom otevřený. Já jsem tady u té fotografie záměrně zastavil, protože mi tam právě chybí ten pták. Věř tomu nebo ne, ale jak už jsem to viděl, ten soubor, a tak už ho tam hledám. Hledám tam takový trochu to přírodno, který je mi velmi blízký, příroda. A tak mě to vlastně až tady mrzí, že tady není. Zároveň je to strašně klidná fotka, takže ty rozměry jsou opravdu různý. Tohle konkrétně jsou vlastně veliký polystyrenový bloky od nějaký firmy, která kousek od toho, kde bydlím, tak dělá obalový systém, nevím, něco podobného. A mně třeba se hrozně tady líbil ten kontrast vlastně těch ploch versus to nebe, který tak jakoby těma mrakama je lehce a lehce vlastně mázlí. A já tam třeba osobně mám ten kontrast vlastně té struktury, té jakoby přírody v tom nebi versus ta umělá část vlastně měla část dole. A víš, a já jsem se pak ještě do třetího rozměru přemýšlel nad tím, jestli tam roli hraje ten stín nebo ne, nebo mezera, stín spíš je to mezera a no. To je právě jakoby ta nedokonalost, která mě se na tom líbí, že to tam vnáší vlastně, kdyby to bylo... To je samozřejmě prvkově velmi důležitá. Kdyby tam nebyla, nebo tak kdyby to... byla stejná, tak je to pro mě až dost jakoby fádní, když tohle to tam vnáší nějaký prvek té neurčitosti, něco, co tam jakoby lehce zneklidňuje, tak jak jsem říkal předtím. A co do toho vnáší tu otázku, co do toho vnáší ten příběh, který se i za takovouhle fotkou dá vždycky jako najít. Mě trošku překvapilo, že posloucháš hudbu při té tvorbě, třeba to nemusí je úplně pravidlem, jestli jo. Kamarád to dělá, mně to vždycky přijde, že když poslouchám hudbu a snažím se jako o to víc a víc, tak mě to vždycky strašně ve finále, já si ji pustím, protože se chci trošku izolovat, ale ve finále se na ní strašně začnu soustředit. A trošku by mi to vytrhlo tu pozornost na tu vizuální stránku, protože tohle je nějaká takhle vjemová, prostě poslechem, a pak je vjemová ta těma očima. Ale je to jakoby o tom způsobu použití ty hudby. A mně třeba ta hudba pomáhá se přepnout do toho režimu toho mimovědomí a já tím, že neřeším jakoby úplně ty detailní technické záležitosti, tím, že ty foťáky dneska skvěle zaostřej, nemusím vlastně se jako řešit, jestli mám dokonale zaostřeno, protože vím, že většinu času mám dokonale zaostřeno, tak já se nemusím vlastně zabývat těma věcma, které jsou racionální, můžu zůstat trochu v té iracionální rovině a ta hudba mi pomáhá se vlastně přepnout blíž té iracionální rovině, která vlastně pro jakoby hloubku té tvorby, když se takhle zafandím a řeknu tvorba, tak je proto důležitá. Podíváme se ještě na dotazy.
diváků. Já si myslím, jako, že nemusíš si vůbec jako nějak zafandit nebo nefandit. Mně se to zdá asi jedna z nejzajímavějších tady tvorek, který jsme tady viděli. Je to zase pro mě úplně zcela jiný směr a prostě velmi zajímavý. A s dovolením dotaz, zajímá mě názor na použití tilt-shift objektivů v rámci minimalismu. Zajímavá otázka, nabízí se to tam, co si měl, architektura, nebo někdo by tohle mu říct. Takže tilt-shift, myslíš si, že to... Já si myslím, že z pohledu toho, co dělám já, tak by mě třeba tilčit objektiv nějakým způsobem nějak, jakoby, on by mě nepomohl. Já samozřejmě dělám, ještě to jsem neříkal, tak samozřejmě někdy upravuju svislice, upravuju tenhle ten druh vlastně zkreslení. A to, jestli tenhle ten druh úpravy, právě díky tomu, že jsme se bavili, že ty foťáky mají dneska docela vysoké rozlišení a jsou nějak mnohem dál, tak si myslím, že by mi úplně nepomohlo to, kdybych vlastně tohle vyřešil už tou technickou funkcí toho vlastního objektivu. To, jestli si potom pomůžu a dořeším to vlastně softwarově, tak pro mě zase tak velký význam nemá. Ještě jsem ti tady nepřečetl jednu pochvalu. Velmi zajímavá osoba. Po dlouhé době mám konečně pocit, že vidím někoho, kdo má opravdu cit a je svobodný v tom, pardon, je to slovensky, v tom, ako, co chce robit, velmi inspirativní osoba. Děkuji. Vzkazuje Juraj. Takže děkuji moc Jirajovi za pochvalu. Já ti děkuji o to, že jsi dorazil. Byl to velmi zajímavý vhled do tvojí tvorby. A vážení diváci, vám popřeji hezký zbytek pátečního večera a budeme se těšit opět zítra. Na viděnou. Děkuji, mějte se krásně. Dobrou noc. Ahoj.